Nevyšlo mi tam pár derů, co si pamatuju, tak jsem udělala pár chyb jednoduchých za sebou a pak se mi to nějak celý sesypalo a nebyla jsem bohužel schopná se dostat zpátky. No. Jo, myslím si, že jo, protože mi chybějí, určitě mi chybějí vlastně teďka zápasy odehraný, protože se mi to úplně teďka nesešlo, takže pak jako člověk se snaží trošku jako dostat zpátky a úplně spíš jako bojuje sám za sebou, než aby řešil prostě tu hru jako na tom kurtě toho soupeře. To ani ne, jako my jsme na to poměrně zvyklí, musím říct, protože hrajeme poměrně často jako v takových horkách, takže podmínky jsou pro všechny stejné a s tím jsem si každý popasila. Ani si nemyslím, jakoby, že bych si to nějak jako připouštila, protože ačkoliv jsem teďka, jak mi sešly pár prvních kol, tak je to taky ovlivněný, docela něco stane tím losem, takže jako s tím člověk nic neudělá, prostě jako někdy se mu to tak sejde, jsou to jako vyrovnaný zápasy, takže ale úplně si nemyslím, že by to bylo tím, že jako jsem teďka třeba jakoby v těch prvních kolech, že by si, ani jsem se na to třeba během zápasu nespomněla. No, tak jako mě už to vypadlo, takže jsem to samozřejmě, jsem to neobhájila, určitě to jako mrzí, ale co se dá dělat. Bohužel trošku loni to byla asi výjimka, která potvrzuje pravidlo, protože ten rok zase musím říct, že jako opět jsem úplně nepředvedla nejlepší svůj jako výkon, nebo ještě řeknu, jako začátek byl takovej, jako že to nebylo špatný, ale pak bohužel se mi to jako sesypalo a nemohla jsem se prostě jako úplně dostat zpátky. No. Teďka budu odlítat někdy do Ameriky, ještě nevím přesně kdy, a vlastně tam teďka je americká tour, no, takže tam budu jako turnaj v Americe.